Odvolací soud v Praze v druhé polovině dubna potvrdil loňský verdikt v případu Domenika Ferryho. Za dvě znásilnění a jeden pokus o něj ho poslal za mříže na tři roky. Podle některých jde o přelomový rozsudek, byť tedy nejde o nějak vysoký trest. Poslanecká sněmovna také před několika týdny schválila redefinici znásilnění a debata o istambulské úmluvě vyvrcholila v lednu neúspěšně. Právě sexualizované a domácí násilí, potažmo i násilí na ženách, jsou tématem dnešního dílu podcastu Café Evropa. Ten vám přináší Institut pro evropskou politiku Europeum a zastoupení Evropské komise ve spolupráci s Voxpotem. Já jsem Jolana Humpálová a vítám vás u poslechu dnešní epizody. podcastu vítám Kláru Kadár, manažerku sekce advokacy v organizaci Consent a advokáta a odborného asistenta na Evangelické teologické fakultě Univerzity Karlovy Daniela Bartoně. Dobrý den oběma. Dobrý den. Dobrý den. Sněmovnou přednedávnem prošla redefinice znásilnění. Kláro, proč je tento krok důležitý? Je to důležitý proto, protože se mění vlastně ta definice a ustupujeme od toho, že aby znásilnění mohlo být kvalifikováno jako znásilnění, tak je k tomu potřeba násilí. Přicházíme k tomu, že vlastně se bude hodnotit, že to je proti vůli té osoby, plus je tam vydefinovaná bezbranost, do které spadá takzvané zamrznutí, které je tam kvalifikováno jako silný ochromující stres. Kdy vlastně 70% případů znásilnění se děje tak, že ta oběť vlastně takzvaně zamrzne a není schopná se bránit. To znamená, že ten pachatel nemusí vyvinout násilí na to, aby ten styk dokonal. Tím pádem to vlastně momentálně nespadlo do té definice. Ale nyní vlastně dochází k nápravě v Tajitomu. Daniel, jak si myslíte, že tahle náprava, kterou o které Klára mluvila, jak změní nebo pomůže obecně obětem sexualizovaného násilí nebo domácího násilí? Já bych řekl, že ta největší proměna, kterou, kterou očekávám, tak je v oblasti práce orgánů činných trestním řízení, tedy především policie a státních zástupců, protože v současnosti. Česká republika má povinnost vykládat už své právní normy současné takovým způsobem, aby kriminalizovala každé nekonsenzuální sexuální jednání. A takže by se dalo říct, že k nějaké velké radikální změně nutně nedochází. Nicméně problém je ten, že právě třeba policie tady o tomto neví, anebo to není, není ochotná, schopná aplikovat. A když se ty případy dostanou na policii a policie je potom odloží, tak už tam není žádný přeskum soudem. To znamená, soudy doposud posud víceméně neměly možnost se tady k této problematice vyjadřovat. To znamená, nebylo, nebylo reálné tu praxi proměnit prostřednictvím soudní praxe, nebo aspoň ne v nějaké blízké budoucnosti. Takže tady, tady bych čekal, že ta zákonná změna bude vlastně taková více návodná pro, pro policii, a policie bude lépe vědět a v, bude se mít o co opřít, když ty věci bude, bude chtít začít stíhat. A v, tomto, v tomto smyslu tam taky byla vydefinována ta bezbranost, která v rozhodovací praxi soudu samozřejmě se vyskytuje. Nicméně, třeba ten. Silný ochromující stres nebo to zamrznutí, tam uh, zatím soudy uh, nemuseli řešit nebo neřešili. Uh, to znamená, v, panovala tady nějaká míra nejistoty, jestli, jestli je to tam možné podřadit, uh, a uh, v praxi k tomu uh, k tomu často nedocházelo a nebyly proti tomu opravné prostředky. Takže teď už by to mělo být, nebo od příštího roku, když to, uh, když to projde celým tím legislativním procesem, tak už by to mělo být postavené na jisto a uh, řekl bych, že to bude uh, pro. Uh, Policii i pro, uh, pro oběti všechno podstatně jasnější a jistější. Vy říkáte, jestli to projde celým tím, tím legislativním procesem. Uh, Očekáváte, že by to projít nemuselo? Já doufám, že to projde. Uh, <laughs> zatím uh, ten uh, průchod byl. Uh, nad očekávání hladký. O tom se ještě budeme bavit. <laughs> takže, takže zatím nemáme nějaké indicie ohledně toho, že by, že by se to mělo nějak, nějak zastavit. A teď už je to jenom, jenom, v rukou Senátu a, a prezidenta. Zaznělo, že policie tady bude teď na ten trestný čin z násilnění nalížet trošku jinak. Znamená to taky, že bude muset třeba dojít k nějakému um, k nějaké jako rekvalifikaci nebo jako tréninku policistů a policistek ohledně posuzování tohoto trestného činu. A znamená to tedy, že to bude třeba trvat delší dobu a pokud celý ten proces projde a všechno se schválí, tak nebude hned skutečně účinný? Tak každá změna nějakým způsobem trvá. Hmm. A u těch trestních norem, ony jsou použitelné až na jednání, nebo aspoň tady u tohoto typu trestních norem, jsou použitelné až na to jednání, ke kterému dojde e, za účinnosti toho zákona. To znamená, e, bude se to vztahovat na znásilnění, která se stanou, pokud to tady e, všechno e, bude tak, jak to e, zatím vypadá, tak e, které se stanou od nového roku e, 2025. To znamená, že e, když si vezmeme to, že pro většinu e, obětí ten čas pro nahlášení nebývá úplně krátký, tak ta doba, než, než se nám tady těchto, těchto, případů dostane dost na to, aby jsme tam viděli tu, tu, změnu praxe, tak to, bude, tak to bude chvíli trvat. Nicméně pokud, jde o proškolení policie, tak tam bych řekl, že to nebude zas tak, zas tak, náročné a myslím si, že policie zvládne sama sebe informovat a proškolit o tom, že tady dochází k nějaké změně. Ostatně trestní normy se mění poměrně často a policie na to, na to zvládá reagovat. S tím, že ty školení, bych řekl, probíhají už v současnosti třeba u policie na, na domácí a sexuální násilí. Já sám jsem jeden z těch lektorů, kteří se na tom, na tom podílí. A musím, musím říct, že v, u těch specialistů, hlavně na tu mravnostní kriminalitu, tak tam je to povědomí o tom, jak funguje násilná trestná činnost. A s jaký, jakým způsobem reagují třeba oběti, a, tak tam je to povědomí poměrně, poměrně velké. Hlasování o redefinici bylo jednomyslné. Pro změnu tedy hlasovala jednohlasně celá sněmovna. Jak tuhle skutečnost, Klaru vnímat? Je to významný moment? Je to velká radost. Protože jsou to tři roky práce s kampaní Chce to souhlas, kterou dělá konsenz společně s Amnesty International a je to asi přes 160 schůzek, které jsme absolvovali ve sněmovně a důležité je, že vlastně se našla vlastně z každé té strany nějaká osoba, která si to téma vzala jako vlastní a docházelo tam vlastně jako ke spolupráci skrz to politické spektrum. Že to bylo, to téma se stalo důležitějším než vlastně ty politické boje které tam probíhají. Že to nebyly jen koaliční strany, ale bylo to i ano, které s náma spolupracovala, které je v opozici, kde Táně Malá to hodně jako táhla, jakožto předsedkyně pod výboru a hodně tlačila na ministerstvo, aby se ta změna opravdu jako stala. A byli, musím říct, že jsme byli opravdu jako překvapené, protože jsme nevěřili, že tam nebude jediný hlas prostě proti. <laughs> to jako bylo překvapení i pro nás. A i velkým překvapením pro nás bylo třeba SPD, které s náma jako dlouhodobě odmítalo se sejít a nějakým způsobem se o té problematice bavit. A ani to, že tam jako nezazněly vlastně nějaké jako mýty, podobně jako té istambulské úmluvy, tak to... Myslím, že jsme se jako pohli hodně dopředu. Já se na, té význam, na význam té jednomyslnosti jsem se ptala přesně kvůli istambulské umluvě, protože v lednu, tentokrát tedy v Senátu, ne ve sněmovně, ale v Senátu se hlasovalo o ratifikaci umluvy Rady Evropy, a já to teď kon přečtu, protože to je dlouhý název, umluvy Rady Evropy o prevenci a potírání násilí vůči ženám a domácího násilí, se, které se říká istambul, istambulská umluva. No a Senát ratifikaci neschválil um, jak si tohle i s odstupem těch několika měsíců vysvětlujete? Mně ta debata přijde stále jako neuvěřitelná, jako s tím, co se tam všechno jako dělo, protože vlastně eh, ta úmluva má také odbourávat vlastně ty stereotypy a mýty. Ale vlastně v tom Senátu se objevovaly ty stereotypy a mýty. Jo, oni, oni vlastně jako potvrzovali to, proti čemu ta úmluva jako je postavená jo, co vlastně má uh, vlastně nějaký jako odstraňovat z té společnosti, tak tam to jako bylo ve své krystalické jako čistotě vidět. Um, asi uh, je to důsledek nějakých prostě jako uh, tlaků, které bojují za tradiční svět a vlastně oni, oni tam prostě brali nějaké mýty, které se mají vlastně v té úmluvě objevovat a mají ta rozbourávat tu naši společnost, ale tu úmluvu ratifikovalo 36 států k roku 2022 a nikde se společnost nehroutí. Nehledě na to, že to, co oni říkají, že to obsahuje, tak tam není napsáno a to stačí udělat jednoduché strlce a hledat. Danieli, jak se na to koukáte vy? Proč uh za prvé, proč ta umluva vůbec budí takové emoce a proč se ty mýty kolem ní tak rojí, kde se, kde se vytvářejí? Mně přijde jako zajímavé srovnání právě těch, těch debat, které, které se vedly nebo nevedly ohledně právě umluvy a ohledně redefinice. A řekl bych, že ta debata o redefinici byla podstatně racionálnější, a méně ideologická, kdy vlastně zásadní nějaké ideologické téma, které se objevilo u té redefiniční debaty, tak byla, byla otázka souhlasu, kdy pro řadu politiků bylo nepřijatelné, aby se v tom textu trestního zákonníku objevovalo spojení bez souhlasu a, proto, proto, tam byla ta kompromisní varianta proti vůli, která není, není zas, tak, zas tak vzdálená od toho. Nicméně ten, ten souhlas tam budil, budil poměrně velké vášně, byť teda souhlas se vyskytuje i v jiných trestných činech a není, není s tím problém nějak. Takže tam, tam bych řekl, že, že, nějaký, nějaký kus ideologické debaty byl, nicméně podařilo se tam najít nějaký, nějaký dobrý racionální kompromis a Dobře zapracovalo i, i Ministerstvo spravedlnosti, v jeho legislativci, kteří, kteří připravili potom nebo ty, ty finální verze návrhů, které, které vlastně byly tím nejlepším možným v rámci, v rámci toho, co ta politická realita nabízela. Takže tam, tam bych řekl, že byl, byl celkem konstruktivní přístup. Zatímco u té úmluvy. A tam, tam, bych řekl, že ta racionální debata a konstruktivní přístup se, se prakticky vůbec, vůbec neuplatňuje u některých, některých, lidí, kdy tam na prvním místě je ideologie a v, i v případě, že jsou tady ti ideologové konfrontování s nějakými racionálními argumenty, s tím, že, s tím, že prostě pro ty jejich argumenty třeba není žádný podklad, tak ta reakce je v a je to jedno, mě se to prostě nelíbí. Jo. A takže toto to, to je bych řekl v oblasti, ve které se dost těžko dá, dá hledat nějaký, nějaký, kompromis nebo něco, něco racionálního. A prostě tam je, tam je jasné, jasná pozice, ne, prostě nám se, nám se to nelíbí, a my si s tím spojujeme něco, udělali jsme z toho nějaký, nějaký symbol, a tak, a tak prostě se o tom ani nebudeme dál bavit, respektive použijeme to čistě jenom na rozmíchávání nějakých vášní. A tam bych řekl, že, že, je dost těžké, těžké se nějak posouvat. Pojďme si některé ty Pardon? Jo. Já ještě v tom vidím rozdíl ten, že přece ta úmluva je něco, co k nám jakoby přichází zvenčí, kdežto ta náprava té definice je něco, co jsme si tady jako vytvořili u nás, prostě na tom ministerstvu a proto to taky jako lépe přijímají potom. Přitom se dá taky říct, že to, že to nějakým způsobem reaguje na požadavky zvenčí, protože třeba Evropský soud pro lidská práva po členských státech Rady Evropy chce už více než 20 let to, aby měli svou právní úpravu nastavenou, takže se bude trestat každé sexuální jednání bez souhlasu. Takže to, to tady je součástí českého práva. Ty redefinice proběhly ve většině západoevropských zemí nebo i, i východoevropských v posledních cirka 20 letech. Takže, takže reaguje to nějakým způsobem na to, na to co, se, co, se, děje v zahraničí, ale souhlasím, že, že z hlediska té prezentace... A, ale není to přijatý. Je to, to prostě, není... vzniklo to tady. A, jo. A v, já si myslím, že to je jako pro ně strašně jako citelný rozdíl. A neobsalé to slovo gender, samozřejmě. A přitom Istanbulskou úmluvu jsme si jako Česká republika taky vyjednávali. Zástupci našich, našich ministerstev byli na těch, na těch jednáních a ten ten text schvalovali, a nebyl tam nějaký problém. Jo? Nesignalizovali, že by tam byl nějaký problém. A já bych řekl, že pokud, pokud by skutečně byl problém, třeba v tom, jak je ta úmluva vychází z. Z neomarxistické kritiky, uh, tak uh, toto uh, a na... Když na marxismus jsou východoevropské země nějakým způsobem citlivější, tak toto bylo třeba téma, které se dalo velmi velmi snadno v, v rámci těch jednání o úmluvě zahrnout třeba právě do té preambule. Bylo tam možné zahrnout právě tady tu českou, českou perspektivu. A my jsme to neudělali. Jo? Takže v, kdy, kdyby jsme to udělali, tak třeba by se podařilo řadě tady těchto debat předejít. Viditelně k tomu nebyl důvod. O to víc, co ty vlastně říkáš, tak tím víc se podepisuje to, že ten. Uh... Důvod je vlastně jako vykonstruovaný v uměle. jste zmínila gender, což je takové... Uh, Milé slovíčko. Třeskové slovíčko. Uh, právě v debatách o úmluvě často padaly argumenty, že je špatně, že je nějakým způsobem genderovaná a že se zaměřuje na ženy a tím diskriminuje muže, uh, což říkali i někteří senátoři například. Danieli, máte pocit, že i přes ty, nebo to je asi vlastně otázka na vás, na oba, máte pocit, a proč, když tak máte ten pocit, že i přes ty každoroční statistiky, i přes všechny ty informace, které máme k dispozici, které se nám nahromadily za ty roky, co to sledujeme? Tak proč je pořád, vysvětl... pořád potřeba vysvětlovat, že přeživšími domácího násilí či sexualizovaného násilí jsou skutečně z většiny ženy? Že možná počet mužů je trošku vyšší, než ukazují statistiky, ale i přesto zdrtivé většiny jsou to ženy. Proč, se, proč to musíme pořád vysvětlovat? Asi protože to lidé nevidí. <laughs> ale jak je to <laughs> ale... možné? To by to bych řekl, že je celkem, celkem možné, protože to co, to co vidíme záleží do značné míry na tom, na tom co chceme vidět, nebo co jsme co jsme zvyklí vidět, co jsme co jsme naučení vidět. A když jsme třeba zvyklí na na násilí ve vztazích, tak v, tak tam ne, nevidíme, že by, že by tam třeba docházelo k, doma, k domácímu násilí, jo. V, máme tendenci říct, jo, jak to je, to, to je prostě v, v normální výchova, jo, nebo startali si prostě manžel umravňuje manželku, no, tak jako neměla si vyskakovat, jo, a, tak a pokud pokud máme tady tuto perspektivu, tak je, je samozřejmě dost, dost těžké vidět tam tam ty, ty akty násilí. Já bych řekl, že s tím, s tím boju poměrně často právě v těch trestních řízeních, kdy s, předkládáme spoustu vlastně násilných útoků, a pokud tam není vyloženě fyzické násilí, tak. Se to nesetkává často s úplně velkým, velkým pochopením, protože je to mají tendenci třeba policisté bagatelizovat. Jo? Že to je to prostě normální věc, která se, která se děje v naší společnosti. Jo? Nebo když děláme třeba školení pro ty, pro ty policisty právě na domácí a, a sexuální násilí. Tak když tam, když tam procházíme některé ty případové studie, tak a ptám se jich, jestli, jestli třeba tady jsem to vidí domácí násilí, říkají. no jako, jo, ale to znamená, že vlastně to co, to, co zažívám, to, co vidím pořád okolo sebe, tak je nějaký domácí násilí. Jo. A, a teď, teď, teď se s tím musí nějakým způsobem popasovat, že jim tam zamrzává úsměv, že najednou zjišťují, že to násilí se děje všude okolo nich, akorát nebyli zvyklí ho tam vidět. Mm. Jo, je, to, je to nějaká jako normalizace toho přístupu, že. Pokud jste v manželství, tak manžel prostě má nárok na sex, kdykoliv prostě chce a je to něco, co se vlastně v té společnosti stále jako objevuje a hlavně to říkají i ty autority, že často to můžeme vidět i v tom senátu, se tady to jako objevovalo v té diskuzi, uh, tady byly proběhly nějaké plakety za manželství a tak, <laughs> návrhy. Uh, a, potom a následně, když se teda uh, ta oběť ozve, tak vlastně dochází té bagatelizaci, ale teď to přece, no tak, si k tomu pust hudbu, když se ti to jako nelíbí a vydrž to. Já mám třeba dojem, že docela velkou roli v tom hraje i právě v té normalizaci toho všeho, hraje i popkultura, že uh, vydáme to ve filmech jako něco normálního a Marek Stracený má písničku o tom, že přišel uh, opilý domů a vzal si takhle manželku a že může, tak... Uh, myslíte si, že v tom se nějak posouváme? Ačkoliv teda ta písnička není moc stará, takže pravděpodobně ne. <laughs> a... V ta popkultura, to znásilní právě často, když je to jako znásilní braní v té popkultuře, tak ho právě vybarvuje stereotypně a je to právě to jako násilný a ta oběť se tam aktivně jako brání. Jo, proto my máme nějakou jako zažitou představu o tom, jak to správný znásilnění jako vypadá. Uh, ono tak samozřejmě nevypadá. Jo. A Teďka už jsem zapomněla, co chtěla říct. <laughs> Pardon, jak byla ta otázka ještě? Um, po, role popkultury. Jo, role popkultury. Uh, já si myslím, že teďka za ty poslední tři roky, co opravdu jako dělá uh, ta kampaň, Chce to souhlas, tak se to posunulo. Uh, koncentr vzniknul v roce 2016 na základě toho, že Amnesty International uveřejnili uh, průzkum veřejného mínění, kde si 67% mysel, uh, obyvatel myslelo, že si zazná se ta oběť může sama. Jo, tím, že byla opilá, měla krátkou sukni, byla někde, kde neměla být v tu chvíli. Stereotypní ano, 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 všechny ty stereotypy. Uh, ten průzkum se dělal znova a už to bylo okolo 40 a myslím si, že kdyby se udělal teďka, tak to bude ještě nižší to číslo. Takže vlastně ta osvěta v té veřejnosti jako funguje a pracuje. A díky tomu vlastně i přichází ta nová definice toho znásilnění do zákona, protože vlastně odpovídá na požadavky té společnosti. Já tam taky vnímám posun v těch, v těch posledních letech, když jsme totiž vycházeli z těmi prvními, jak veřejnějšími případy sexuálního násilí kolem toho roku 2018-19 s různým třeba zneužíváním v církevním kontextu, tak tam jsme se setkávali dost s nepochopením třeba třeba v médiích a bylo, bylo do značné míry třeba vysvětlovat, co, co se v těch obětech děje, jak, jak, jakým způsobem si můžou novináři dovolit reagovat nebo, nebo nereagovat a tam bych řekl, že, že, že se podařil kus velké osvěty vlastně mezi, mezi tou částí veřejnosti, která je, která je aktivnější, jako, jako novináři, různí, různí lidé, co mluví do médií. A v, Potom, potom, když začaly přicházet další kauzy, asi nejvíc kauza Dominika Ferryho, tak už bych řekl, že byla do značné míry proto připravená půda. Byli tam odborníci, kteří, kteří byli, byli k dispozici, novináři na ně měli kontakty, dávali jim tam prostor, bylo, bylo možné uvádět spoustu právě mýtů na nějakou rozumnější míru. Takže tam, tam, bych řekl, že a potom, potom právě ta, ta, debata v souvislosti s kauzou Dominika Ferryho, tak ta bych řekl, že udělala v obrovskou vlastně v informační službu ve vztahu k veřejnosti. Takže a každý, každý, z těch případů posouvá, jak to, jak to veřejné povědomí dostává ty informace k většímu množství lidí a povzbuzuje jak oběti k tomu, aby, aby ty věci hlásili nebo říkali to někomu, tak ty okolo stojící k tomu, aby viděli, co se, co se děje a něco, něco s tím dělali. Takže tady bych řekl, že každá, každá kauza je, je v tomto ohledu krokem dopředu. U toho Dominika Ferreho ještě to odhalilo jednu věc, a to je vlastně jako postavení té oběti v tom veřejném prostoru, kdy vlastně když se vrátíme na začátek toho případu, tak jakmile to zešlo v podvědomí vlastně uveřejnění těch článků, tak byla obrovská vlna vlastně proti těm obětem, které to se svěřily těm novinářům a novinářce. A vlastně jako to odhalilo úplně, jako čemu ty oběti jako musí čelit. Vlastně té je i v té, jako v té společnosti. nejenom ne někde, jako když to jdou nahlásit na policii a také, ale vlastně musel být strašně silný, aby tady to jako ustály a můžeme vidět, že vlastně postupem, jak postupoval ten případ u toho soudu, až teda do, došlo k tomu konečnému rozhodnutí, tak jak vlastně se měnil ten pohled na to a na to vlastně, co ty oběti potřebují a jak k nim přistupovat. Když se ještě vrátíme k Istanbulské Kláro, vy jste v krátkém komentáři pro VoxPod uvedla, že to, že jsme umluvu neratifikovali, tak, že to na nás vrhá na mezinárodním poli špatné světlo. Mohla byste tohle rozvést? Tak my jsme se tím zařadili do nějakého ranku prostě států, jako je Bulharsko, Slovensko, Maďarsko, Turecko to vlastně odstoupilo, Stoupilo. zpětně Polsko, myslím, že chce také odstoupit nějakým způsobem od toho. Prostě jako my, my furt tady hlásáme, že patříme na ten západ teda, ale nechováme se podle toho. Jo. Takže tady to jsem tím myslela, že nás to zahradilo vlastně po bok jako uh, zemí, kde, které nevnímám úplně jako demokratické, nebo jdou jako opačnou cestou. Já bych zároveň řekl, že to uh, hází klacky uh, pod nohy české diplomacii, protože uh, pokud Česká republika chce něco prosazovat uh, v zahraničí, tak uh, samozřejmě potřebuje mít nějaký uh, v, slušný mandát, slušné, slušné renomé a nepotřebuje to, co pokud se děje že ať se, ať se dostaneme téměř kamkoliv, tak se nás ptají, a proč jste tady neratifikovali tu úmluvu. a, a co, co vy nám tady chcete chcete říkat nebo, nebo kázat, prostě v, je, je ta česká situace tak nějak odlišná od zbytku Evropy, vy tam to domácí násilí nemáte, nebo jako v, co, se, co, co, co se tam u vás děje, a že to, že to nejste, nejste schopni ratifikovat. Takže tady bych řekl, že, že to odčerpává v České republice spoustu energie a v i nějakého potenciálu dosáhnout dobrých věcí na mezinárodní úrovni a vlastně hájení českých zájmů. A přitom Česká republika je mezinárodně vnímaná jako um, země, pro které jsou lidská práva jako důležitá, hmm. uh, ale jako tady tím vlastně o ten kredit přicházíme. Když se podíváme přímo na to, co by mohla Istanbulská umluva přinést. Vládní zmocněnkyně pro lidská práva Klára Šimáčková-Laurenčíková před těmi několika měsíci upozorňovala na to, že ačkoliv spoustu právních norem z Istanbulské umluvy v našem právním řádu najdeme, tak v některých bodech jako stát pořád selháváme, o které body může jít. Víme, že to jsou třeba asilové domy jejich nedostup, nedostup, nedostupnost. pardon. Já bych řekl, že selháváme především v těch službách pro oběti a pro, pro agresory. Protože to bych řekl, jsou taková ta měkčí opatření, která nejsou tak, tak jednoduše prosaditelná a nejdou tak tak snadno vidět jako, jako změna nějakého zákona. A to co, to, co my tady máme, tak je, že služby pro lidi nějakým způsobem zasažené násilím se do značné míry realizují, naplňují díky aktivní občanské společnosti, díky, díky neziskovkám, poskytovatelům sociálním služeb a často neúplně s velkou podporou státu nebo navzdory často v tomu, co, co stát dělá. A Tady jde jak o tu, o tu, nějakou politickou podporu, tak, tak o tu podporu finanční. A v tomto ohledu bych řekl, že Istanbulská umluva by byla schopna a tady tu uh, situaci trošku zjednodušit a, a vyčistit. Kdyby se uh, řeklo, že řada těch uh, věcí jsou prostě dané, protože jsme se k ní mezinárodně právně zavázali, uh, tak. Uh, bysme tady nemuseli vést spoustu zbytečných debat třeba o financování krizových linek, že třeba v krizové linky musí každý rok bojovat o peníze a nevědí, nevědí, jestli jestli teda budou mít na to, aby zaplatili ty odborníky, kteří tam budou poskytovat krizovou intervenci. A, a toto bych řekl, že kromě toho, že to je nedůstojné, je to neefektivní, a, a, je, to, je to úplně zbytečné. Jo. A v, dělat tady takovéto služby součástí nějakých politických handlů, porcování medvědu a, a, podobně. A, takže tady bych řekl, že by nám Ratifikace úmluvy přinesla v podstatně větší míru stability a možnost soustředit se na to, aby jsme tady udržovali odborníky a, a ti odborníci mohli, mohli pracovat. A zároveň by nám ta úmluva ta umožnila zjistit, jestli ta Česká republika tady je skutečně nějakým způsobem výjimečná a, a, a jestli česká řešení jsou, jsou lepší než řešení třeba jiných zemí. A, Protože uh, ta umluva uh, směřuje k tomu, aby uh, se sbírala srovnatelná data, a uh, to napříč uh, celou Evropou. A díky tomu, aby se mohli srovnávat, co funguje, co nefunguje. a a ne, aby docházelo k tomu, že když se děje nějaký evropský výzkum, tak třeba v ohledně násilí na ženách a domácího násilí, tak Česká republika řekne, že na to nechce dát těch pár milionů a, v, a radši se radši toho nebude účastnit a radši teda ne, nebudeme vědět, jak to teda s tím násilím u nás je, aby jsme to ani nemuseli řešit. Přitom to nedává ekonomický smysl. Nedává. Protože ty služby taky něco stojí, jako už ty existující, který teda nezřizuje stát, ale ten stát to stále stojí nějaké peníze, protože když se stanete obětí, tak nějakým způsobem vypadnete z toho a má to na vás jako nějaký dopad, že třeba než začnete se znova pracovat, potřebujete zdravotní pomoc a další věci, psychologickou, psychiatrickou, nejste tak produktivní, a teďka jako ten stát jako přichází tady tím o ty peníze, takže on kdyby radši ty peníze teda jako do toho vložil, do těch služeb a do té prevence, aby se to nedělo, tak by na tom nakonec vydělal. Mně to přijde jako hodně, hodně krátko zraké v obzvláště teda ta politika ministerstva financí v posledních letech, kdy je tam tendence nefinancovat prakticky nic, protože všechno, všechno stojí nějaké peníze a když můžeme... V Ušetřit, tak tak prostě ušetříme třeba na těch, na, na těch službách pro, pro oběti nebo, nebo pro agresory. Jo. A ušetříme sice tady pár milionů, nicméně ty, ty dopady na veřejné rozpočty, i když my tam nedáme, nedáme vůbec nic do žádných dalších navazujících služeb, tak ono se nám tam vždycky, vždycky promítne. Jo. Pokud my ty oběti třeba nezachytíme brzo, tak budou vyřazené z toho provozu, tedy i z toho ekonomického provozu a splacení daní po podstatně delší dobu. Když je nezachytí sociální služby, tak hodně zachytí zdravotní systém a bude nás to stát podstatně víc na zdravotním, zdravotních výdají, na nemocenských, na v případně dalších, dalších službách. A Tady bych řekl, že, nebo to, to, to samé teďka, teďka se děje v debatě o, o advokátní tarif, kdy opět ministerstvo financí a, a vnitra teda nechtějí dávat peníze na, na zmocněnce, což má ten efekt, že není nebo nebude dostupná právní pomoc pro, pro oběti. Což dá se říct, jo, tak už ušetříme, ušetříme na tom. Nicméně ono to, ono to zároveň znamená, že pokud ta oběť nebude, nebude zastoupená, tak nebude požadovat z pravidla po tom pachateli žádnou náhradu újmy. Tak nám to teda aspoň říkají statistiky. A v jestliže teda ta oběť nedostane kompenzaci od, od pachatele, tak bude požadovat nějakou peněžnou pomoc od státu a bude využívat ty, ty služby hrazené státem. Takže místo toho, aby stát dal nějaké drobné peníze na to, aby se dosáhlo toho, že bude platit, ten, kdo způsobil tu újmu, tak stát tím, že krátkodobě ušetří, tak nakonec zaplatí podstatně více. A toto mi přijde jako, jako debata, kterou my tady prakticky vůbec nevedeme, a, a jedeme čistě jenom potom ušetříme prostě tady, tady zrovna pár milionů. Očekáváte, že v příštích letech přijde prostor na další hlasování o Istanbulské umluvě? Dokážu říct, si hnedka v té další vládě, která nás bude čekat přibližně za dva roky, ale myslím si, že určitě, protože ta umluva nikam nezmizí. Já bych byl optimista, já bych řekl, že klidně po eh, podzemních senátních volbách může být další kolo v Senátu, pokud, pokud se dostatečně změní eh, složení Senátu. Respektive pokud se úmluva stane tématem podzimních senátních voleb, což vím, že řada lidí třeba i z regionu chce interpelovat své, své senátory a chce, to, chce, chce po nich, aby se vyjadřovali tady k té otázce, proč neratifikovali nebo proč hlasovali proti ratifikaci. Takže klidně, klidně se to může stát velmi brzy opět tématem. My tady mluvíme o úmluvě Rady Evropy, Evropská unie ale už od roku 2022. Jedná také o směrnici o potírání násilí na ženách vůči ženám. Tu teď ještě musí schválit členové a europoslanci, což je údajně spíše taková formalita. Co by tato směrnice, my ještě neznáme její přesný obsah, ale co by mohla přinést? Uh, tak ona obsahuje um, hlavně uh, nějaké zločiny v kyberprostoru, řekněme, které jsou zaměřeny nějakým jako sexualizovaným podtextem, kdy vlastně jde o nesouhlasné sdílení vlastně intimních obrázků, kybernetické pronásledování, obtěžování a podněcování k nenávisti. A plus ještě to obsahuje další prvky, jako třeba mrzačení ženských pohlavních orgánů a podobně. Um, chceš tomu něco dodat? Moc toho nevíme. Takže. Ne, právě, moc, právě, moc toho nevíme. Já uh, taky uh, s, s napětím čekám, jaký, jaký bude ten výsledný text. Uh, když jsem viděl ty, uh, ty úvodní návrhy, tak uh, ty vypadaly, bych řekl, v, v řadě ohledů velmi dobře, uh, protože uh, šly uh, je, ještě vlastně do konkrétnějších uh, oblastí je do větších detailů, než, než co se zahrnovala právě ta úmluva Rady Evropy. Třeba právě i pokud jde o, o definice těch, těch jednotlivých trestných činů, nebo pokud jde o promlčení nebo, nebo náhrady, náhrady újmy. Tam se potom vzedmul odpor členských států, včetně teda České republiky, z pohledu Kompetenci z Evropské unie tady, tady v, tomto, v této oblasti vytvářet nějakou, nějakou legislativu. A z toho důvodu tam došlo, došlo vlastně k nějakému osekání a k hledání kompromisu. A jsem celkem zvědavý, jaký, jaký bude ten výsledný kompromis. Jak tu mám takovou pikantéry. A to je, že když jsme vlastně. Prosazovali nápravu definice z násilní, tak na ministerstvo říkalo, počkáme na tu směrnici, protože ona původně obsahovala vlastně na, v nápravu té definice, že by měla být s absencí souhlasu, A což z toho ta nakonec vypadlo nebo se to tak jeví momentálně, ale vlastně zároveň ta Česká republika bojovala proti té směrnici. Hmm. Takže čekáme na něco, proti čemu bojujeme. To vlastně mi trošku nahráváte. Já jsem se právě chtěla ptát, jaká a jestli vůbec panuje nebo existuje nějaká debata o téhle směrnici na české politické scéně. Takže jak se o ní mluví? Jak je přijímaná? Minimálně v těch náznacích, co už máme. Já mám ta pocit, že si ji ještě nevšimly. Já mám některý. právě taky ten pocit. Přesně jo, tak, že, že ty největší odpůrci, u kterých bych to čekala, tak u těch mám pocit, že si to ještě nevšimli. A ty, kteří nejsou proti, tak o tom právě radši nemluví, aby si to ty odpůrci nevšimli. Aspoň tak to na mě působí. Já jsem zaregistroval ty, ty debaty na uh, spíše odborné úrovni těch legislativců a, uh, a lidí, kteří. Uh, jsou v rámci veřejné zprávy. A tam, tam, tam jsem, protože tam se účastní toho, toho procesu vlastně evropské tvorby legislativy, připomínkují tam, dávají tam nějaké stanoviska. Takže tam, tam bych řekl, že to povědomí a ta diskuze, diskuze byla. S tím, že ta pozice české vlády, respektive ministerstva spravedlnosti, byla v zpravidla taková, že uh, chceme vlastně co, co, co nejméně uh povinností uvalit na Českou republiku co nejméně, aby nám tady do toho zasahovali, aby nás to stálo co nejméně. <laughs> Takže to, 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 to jsem tam vnímal jako, jako nějakou českou prioritu. Plus to aby, to, aby nám tam nevznikl nějaký nepříjemný precedent ohledně kompetencí, respektive rozšiřování kompetencí Evropské unie výkladem. Takže tam, tam, tam jsem vnímal i opatrnost tady spíše, spíše interpretační. A mezi politiky bych, bych řekl, že jsem to vnímal jako, jako téma, o, které, o kterém vědí ti, kteří se zabývají problematikou sexuálního násilí, ale jinak, jinak jsem to nezaregistroval. Blížíme se ke konci. Mě by ještě zajímalo, jak důležitý je jazyk v těchto debatách o sexualizovaném násilí nebo domácím násilí, tedy to, jak o nich mluvíme. Jazyk je důležitou součástí společnosti. A to, jaký slovům přikládáme význam, co si pod nimi představíme, tak to je důležité. Já myslím, že se to nádherně teďka opravdu ukázalo v té definici znásilnění, kdy prostě používáte nějaká slova, vysvětlujete a ty lidé to pochopí. Když to, když prostě vezmete slova, kterým který pro ně mají jiný obsah, než který mají pro odbornou veřejnost, tak to pro ně může působit jako hadr bíka. Já ten ten já asi taky vnímám jako, jako důležitý, mimo jiné třeba z toho důvodu, že pro oběti je často důležitým aspektem pojmenování toho, co se stalo, nalezení těch, těch správných slov, které budou nejlíp odrážet tu, tu situaci. A z tohoto důvodu bych řekl, že tam je taky citlivost k používání potom různých, různých termínů, které mohou třeba přenášet vinu z jednoho aktéra na druhého a podobně, nebo v, můžou akcentovat jednu část prožitku, jako třeba oběť, nebo přeživší, nebo poškozený, poškozená, jo. A tam, tam, tam bych řekl, že ta, ta slova jsou schopná Hodně pomoct a i hodně hodně zraňovat. A zároveň bych řekl, že se vyskytujeme v oblasti, kde máme nějaké zaužívané právní termíny, jako je třeba ten poškozený v trestním řízení nebo, nebo oběť. A, a pak tady máme nějaké představy v obecné jazyce, a, a pak tady máme třeba snahu do těch, do těch pojmů napasovat ještě něco jiného krásně to bylo vidět na, na, na tom slovu gender, jo, které, které s, s, najednou tady bylo velké halus z toho, že by se mohl objevit, mohl objevit tady toto slovo v českém právním řádu, přitom ono v českém právním řádu už dávno je jo. A, a, a za, za těch cirka 20 let, co tam je, tak nespůsobilo rozpad české společnosti nějakým jiným způsobem, než který, který bychom tak nějak s, Viděli i bez, i bez něho. Jo. A, takže tady bych řekl, že jsou to do značné míry války, války o slova a v, o to, jak, jak vhodně nebo nevhodně pojmenovávat, jak využívat nebo zneužívat různých pojmenování. Takže jazyk bych řekl, že tady je naprosto klíčový. Vnímáte i v těch. Nejvyšších patrech uh, politiky a, a české společnosti, snahu uh, a nějaké třeba úsilí o to ten jazyk měnit a, a přijmout ta více respektující, citlivější slova, termíny? Mezi některými politiky, určitě. <laughs> a političkami, a hlavně bych řekl těmi, těmi mladšími, anebo těmi, kteří mají s tou problematikou nějakou, nějakou zkušenost, mají, mají do ní vhled. A s, pak tam samozřejmě vnímám i ty, i, i ty tendence bagatelizovat a, a s, považovat to za nějakou přecitlivelost mladší generací a, a podobně. Já tady to asi jenom můžu potvrdit. Já si nemyslím ani, že to je třeba jako generační. Já si myslím, že to je opravdu jako o nějakém uh, vašem jako nastavení toho daného člověka o tom, jako čemu přikládá prostě význam. Klára Kadár, Daniel Barton, děkuju za rozhovor. Děkujeme. Děkuji. Pokud se vám tento díl podcastu Café Evropa líbil, sledujte nás ve svých podcastových aplikacích, dejte nám odběr, anebo nás třeba sdílejte. Já se budu těšit zase někdy příště.